Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude moje kompletní pyrotechnika na rok 2015 až 16. Jinak omlouvám se tady, že občas uvidíte kabel. Jinak ne tu kabel, ale kabel. Je to protože mám mobil na nabíječce a zhruba za nějakých, teďka nevím, tam není vidět, to je jedno, ale zhruba za nějakých, teď se vidějí trochu pyrotechniku, to je jedno, zhruba za nějakých 34 minut je nový rok, takže já si to ještě musím natočit a vydat to a ještě musím si něco vyrobit, takže ty vole, mám tak čas, abych to stihl, no. Chci si vyrobit jednu raketku z zápalnice, ale to řeknu na konci. Takže jdeme na to, aby jsme to stihli. Takže první tady jsou tyhle malé prskavky od Pyroka, 50, jsou to ty, myslím, že kategorie 28 cm. Tady jsou tyto delší 10 kusů v balení od Hornetu. Ty jsou, myslím, že nějak, teďka nevím, jo, 45 cm. A teď tady máme tyto obrovské vánoční prskavky od Pyroka. A ty by měly být 70 cm. Tak, ty jsou fakt dobré. Ty jsou jedny z nejdelších, co znám. Dáme dál. Teď tady máme 3 koberečky z minulého roku, 70 rané. Měl jsem jich 6 minulý rok, tak 3 mi stačí letos. Jeden tenhle zapalovač, který už nefunguje. A jedny tyhle krbové zápalky. Pak tady je takový jako nářadí a pomocné materiály. Mám tady 8 krabiček zápalek, 4 svíčky, nějaký nože a tak. Jo, zapalovače mám ještě tam, to je jedno. To je jeden tryskový, mám zapalovač a 2 takový obyčejný. Tam když tak pak donesu nakonec. Tady mám 10 krabiček zápalek po 38 kusech v každém, jedno plato, no. Takže to je, jsem rád, stále 7 korun v penny, takže pohodička. Teď tady máme 5 balení bouchacích špagátků od Hornetu, je tam 12 kusů balení. 2x bouchací kuličky od firmy opět Hornet, 50 kusů balení, jen tak na blbost. Jinak tohle je všechno z první třídy. A jdeme teďka na petardy, těch mám opravdu požehnaně. Takže teď tu máme 5 balíčků, jako pro někoho možná mám málo, ale pro mě mám požehnaně. Jo, tady ještě ta zápalnice zhruba metr. Tady máme 5 balíků Pirátů, jsou to klasický modrý, 20 kusů balení od Tara Pyrotechnik, mám jich teda 5 balíků, takže 100 kusů. Teď tady máme 100 Pirátů od firmy Klásek, ty zase nejsou tak silné, ale jako dají docela se. Ale 100 kusů balení, no, od Klásku. Teď tu máme 300 Pirátů ještě od firmy Pyroko, Radnář Bombardon, v každém je 50 kusů a mám jich 6 balíků, takže 300, takže mám dohromady 500 Pirátů. Jinak minulý rok mi zbylo asi 100 Pirátů, ale to jsem ještě dneska vybouchal s kamarádem. Takový předsilvestrovský test jsem dělal, no, těch petard. Teď tady máme mega petardu, těch je tam 12 kusů balení. Mám 2 balíky od Pyroka. Docela hodí se. Takhle. Klasická mega, asi znáte. Pustím jenom jedno balení letos. Druhý si nechám na příští rok asi. Teď tady máme M7 Smoke Grenade, ten asi házet nebudu, nevím. Nevím, jestli to bude vidět, no. Teď tady máme Čako Fontánu. Ta bude, doufám, dobrá od Tara Pyrotechnik. Teď tu máme od Pyroka Vulkány 4, každý má jiný efekt. A ty se hodně těším, si to jsou jenom 18 sekundové, ale měly by být, doufám, dobré. Teď tu máme takový mini kompakt, nebo spíš raketomet Furie, 100ranej kompakt. Dělá to pískací raketku, 100krát jak kdyby, něco jak pískací raketky hodně. Takže na to se těším taky. Teď tu máme jednu z loňského roku římanku od Hornetu, měl jsem jí 12 minulý rok, dneska letos mám jenom 5 římanek, stačí mi. To bude celkově kratší, asi, ale nevadí. Mám 12raná římanka a kreklingující. Teď tu máme 3 dlouhé římanky, ty jsem nikdy neměl. Na ně se fakt těším, každá má jiný efekt. Teď se mi nemůžu je najít, ale to je jedno, ale každá má 20 ran. Do výšky až 15 metrů letí a má každá 45 sekund efekt. Tak uvidíme. A nakonec tady mám tlustou římanku. Na něj se strašně těším, má to být něco jako kompakt. Průměru 8 mm, nevadí, ale má být dobrý. Doufám, že bude dobrý. Má 8 rán, 30 metrů výška až do konce a 32 doba sekundy, takže to je docela dobré a dlouhé. No. A poslední, co tu máme,
tak je, pardon, takovej hřeb večera. Mám tady nespočet dumbumů, asi 40. Pod tím jsou ksendry, těch mám taky hodně. Skoro celý balení, jenom jednu jsem vypustil. Teď jsem vypustil jednu crash. Potom tady máme tiger boomy, asi 11 adrenalinů. A je RC5, tady máme ještě 11. Takže tohle je takhle všechno z těch petard a z pyrotechniky. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a budu se na vás těšit do dalšího videa z pyrotechniky. Takže čabas. Čus.